Ono by to bylo stejně divný, kdybych tak rychle vyhrál. Ne. Zase černej. No má to význam. Vyhrál 14krát, je to lama. To se jim hned, ale pořád hrát proti černýmu, koho to má bavit. Sice zatím má vždycky jinou taktiku, ale no, skoro vždycky. No, 3 many aspoň, že jsem dostal, tak to je paráda. Tak jakou taktiku Poison vytáhne teďka? Už to vidím na týmaně. Už to vidím, oni sice schovali, já to tam vidím. Poison, to je jasný, fialová. Tak zase vyložím tady toho holiče. A ještě mu přidávej, to víš, že jo. Tak mana, voholím ho. Tak, voholený. Vyložím si tuhle manu, aby do mě neklepal. A to je všechno. No ještě mi bude ubírat max HP, to už jsme tady jednou měli. Tady ten skill web. No jsem to v životě nevyužil teda. No nic. Já mu to musím ukrást. Protože to je zlý, on to bude mít stejně hodněkrát. No nic. Ještě mám tamhle ten zelený štít, ten bych mohl... Ten bych mohl teďka vyložit. To ono, to má útok 8. To je zlý. No, takže vyložím štít, vyložím kopírák, vyložím kopírák. Zbydou mi 3 many. Jo, to se mi dogeneruje, kdyby mi přišel ten lepší štít. A voholím ho. No, teď už se mi to nedogeneruje. No, musím ho voholit. Jak mě tady bude pojiznovat do aleluja. Dobrý, pěkný útok. 10, 20, 36 útok plus zbraň. 42. To je dobrý útok. A vypadá to tak nenápadně. Takže jsem asi dojel. Co má? A ještě má tady to žraní. Heal, heal. To už mě nezachrání. A ještě si zaholím. Takhle. Tak. Jo. Au. 7 kol. Ne, černý se mi nelíbí. Palec dolů.